Tak dobrý den dneska na Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný, pojďme se podívat na minutovky na LeeChess. Doufám, že se mi podaří dneska nějaká dobrá partie a jestli ano, tak budu mít radost. Zatím dobrý, můžu možná přijít i u tohoto střelce, nevadí nebo vadí, postupujeme vpřed a kdo postupuje, ten necouvá, že jo? To si tady vezmu, šach můžu dát, to nic neznamená, střelce mám lepšího než můj soupeř, teda měl jsem, a tady můžu mít pěšce, to se počítá, tady můžu mít dobrou věžku. Tak ji tam mám, jeden šach asi dostanu, ale věžka bere dalšího pěšce, tak šach dát, dobře hrát. Ještě jeden šach můžu dát. Jeden šach mě asi nemůže vadit. Teda nemusel by. Dám tady šach. A ještě tady šach. Co teď? Pokusíme se dát tady šach. A to už zavání. Kdyby soupeř mohl mít trošku problémy. Vlastně on má problémy. Jak to dopadlo? Zahájení se nám trošičku povedlo, soupeř tady vsadil všecko, že má dvojici střelců, ale když se teďka podíváme na tu partii, tak vlastně já mám centrum a docela dobrou náladu. Jezdec D5, zahře jsem tohoto střelce, výměny si myslím, že mě nevadí, protože v tomto okamžiku mám pěšce víc. Asi jsem chtěl hrát věž po jedna, věž po dva, věž po jedna a hrát na tohoto špatného pěšce. Možná jsem tady mohl hrát i tak E6 a hrát na tohoto pěšce. Nakonec mě to soupeř ulehčil, vzal jsem si pěšce, dal jsem si věžku na volný sloupec, se snažil věžky zdvojit. Na to se mi podařilo s nějakou hrozbou věž E7, věž A6 a tady, když si říkáte, jo, je to minutovka, tak jsem zahrál strategicky dobře. Mám lepší figurky, volný sloupec, víc materiálu, lepší pěšce a ještě to jenom vyhrát. Samozřejmě to nebylo úplně lehké, tady to možná šlo zahrát někde lépe po šachu, mám o figurku víc a vyhrávám. Dobrá, první partie možná dávala smysl, tak uvidíme, jestli druhá partie ho taky bude dávat. E4, D5, proč ne? To asi vezmu, udělám soupeři dvojpěšce. A vazba bývá někdy nepříjemná. Není, mám centrum. Vyměním dámy? Proč ne, že jo? Tam není žádný útok, dáme si F6, abych ty dvě figurky sazdil. Teďka se podívejte, že mu nehrají dvě figurky. Dokud mu nebudou hrát dvě figurky, tak to nebude špatné. Dáme si střelce na lepší políčko. Nevadí, jsme stále v aktivní pozici a třeba napadneme tohoto pěšce. Couváček, může být a zdvojíme věžky. Zase trošičku strategie. No, což to tady vezmu, kámo, a pak vezmu tady tohoto jezdce. Trošku taktiky. To není mat, když to vidím, tak jediný dodává mat jsem já. Musíš měnit. Aha, tak vidíte, že i druhá partie byla taková hodová, nemám to domluvené. Vezmu, udělám dvojpěšce. Myslím si, že tady je nejlepší střelec na B5. Toto bylo slabý, protože centrum. To je to, čemu já věřím. Když máte výhodu v centru, tak máte docela pohodu. A nevadí, jestli hrajete party na minutu, na pět nebo na hodinu. Měním dámy, jsem černý. Zahraju F6. To tak se mi líbil, protože vlastně dvě figurky bílého nemají co hrát. A to je důležité. Nejenom být aktivní, ale i omezovat figurky vašeho soupeře. No a teďka vlastně jsem úplně v pohodě. A nakonec hraju strategicky, že hraju věžky na volný sloupec, soupeř nevidí figuru a vzdává se samozřejmě. Dobrá partie. Dobrý začátek tohoto videa. A doufám, že se společně podíváme na další partii. Neumím slíbit, že všechno vyhraju,
možná z vás, možná někdo z vás bude mít radost, když mě někdo porazí. Já teďka hráč 2622, no panáčku, proč ne? Tak se to asi nehraje. Dobrá, vezmu, zablokuju. Vezmu a dáme jezdce na dobré políčko. F3 je asi v pohodě ještě, C3 taky. Teď máme tam toho jezdce silného. A si myslím, že docela dobrá pozice na začátek. Nějaké výměny můžou být, tady je špatný pěšec, tak to tady vezmeme. Obrana. Asi jo. Třeba dáme na G3, kdyby náhodou si něco stalo, co bych nechtěl. Výměna je v pořádku. Napadneme jezdce. Pokusíme se vyhnat dámu. Trošku horší čas, ale tak i tento šach se tady počítá. Někdy dvakrát. Šach může být. A tato dáma je aktivní. Tento pěšec je taky aktivní. Tento pěšec je už dvakrát aktivní. Můžu vzít tohoto, samozřejmě. Tady nějaký šach, jo. Tady je mat, to musí vzít. A to není mat asi, to je další pěšec jenom. A jako nehrál jsem to špatně, ale asi s tím časem to prohraju. Mám šanci to teďka zahrát. Na čas. Ale já si myslím, že ta partie po šachové stránce byla dobrá. Po časové stránce samozřejmě horší. No, nehrál jsem špatně, udělal jsem soupeři špatného izolovaného pěšce. Zablokoval jsem pole D4, udělal jsem mu dvojpěšce. Tady si myslím, že mám docela dobrou výhodu. Měním, co můžu. Jdu do koncovky, to je v pohodě. Vezmu si pěšce za chviličku. Jednoho. Dalšího. A načas to nezvládnu. Já si myslím, že můžu být spokojený i po této partii, kde jsem to nehrál špatně a kde to i po šachové stránce dávalo smysl. Tak pojďme něco vyhrát. Dáme si F6, to je taková habaďura. Tam H5, H4. Je to hrozba, kterou soupeř trošičku ignoruje. To mě mrzí, že ignoruje moje hrozby. Myslíš, že mě vadí jeden šach? Já vezmu. Nebezpečný, ten šach je tam nebezpečný. Souhlasím. Souhlasím. Ten šach je nebezpečný, tady byl vyjde jedna samozřejmě. Hrajeme nějakou strašnou habaďuru. Mně může vzít figurku. Ale nevezme. Já mu vezmu figurku. Ale vezmu. Co hrozíš, kámo, když ti vezmu tady toho střelce? Hrozím dáma B4 a dáma E4. Stále nevidím hrozby. A už je vidím. To vezmu, to jsem si pokryl ještě. Vezmu tady a asi se z toho dostaneme. Teďka jenom časem. Můžu něco vrátit, že jo. Teďka to už jenom budu vracet a hrát rychle. Dal se mu mat. Snažil se, ale docela ostrá partie, protože tady ten šach byl docela nepříjemný, že jo, že to vypadalo nebezpečně.
Hlavně po tomto tahu tady hrozilo věž D1 taková nepříjemnost a teďka tady všechno viselo. Já si myslím, že tady stojím špatně, můžeme se podívat, jak moc špatně stojím. Já nestojím, docela normálně. E5 jsem si asi nepomohl. Tady jsem si vzal figuru. Ty dobrý, tady jsem si vzal další figuru. To bylo dobrý, protože vzít, samozřejmě už mám dámu. A toto bylo už absolutní pohoda. No, chaos. A doufám, že i tahle ta partie nebyla špatná. Tak dáme dalšího pana Čigorina. Zase nemusel, že dávat tohoto pěšce. Dobře, no. Budeme hrát trošku útočně. Co to je tady? Nám napadá pěšce. My taky. Napadáme. Nám chce vzít pěšce, tak dobře, my vyměníme dámy. Dobře, máme aspoň trošičku centrum. Jakože nemáme. Tak to tady otevřeme. Tak, napadáme tady, což asi jo. Já jsem tak nechtěl, to jsem nechtěl. Mám pěšce méně, to samozřejmě máme. Bloknem to tady. Vzít to asi nemůžeš ještě. A pěšce si snad vezmem. No, jak jsme to strategicky teďka uhráli do nějaké pozice. Kde mám aj pěšce méně snad. Teď jsem to nezvládl. Teď to bylo trošku s časem horší. Vyzkoušíme, co snese do pozice. Je to remíza. Nakonec se teda soupeře nechutně, nesportovně utáhl. Ale tak, dobrá, dáme si další francouzskou, pojďme od té partie co nejdříve pryč, protože ta se nepovedla a myslím si, že soupeře taky nepotěšila. I to se stává, prostě i takové partie se hrávají, je to prostě minutovka. Wow, tady jsem si trošku naběhl. Snažím se dát dámu na C2. No to by jsem se mohl snažit. Se dostat nějak z té vazby. Asi mě nevadí tento dvojpěšec. Teda nemusel by vadit moc. Co mám dělat ale s tou pozicí? Já vůbec nevím. Aha, já mám horší čas. Ale dobrého jezdce. Budeme postupovat samozřejmě. Co tam chceš dělat, kámo? Dobrá. Nakopneme tě tady. Vykopneme tady. Asi vezmeme, že jo? Budeme napadat tady, což se ti nemusí líbit. Asi se ti to nebude líbit. Když dám věžku tady, tak vyhraju, ne? Já si myslím, že jo, kámo. Tak minimálně neprohraju, že jo, samozřejmě. A asi si to dáme za remisku. No,
Další taková otřesná partie. S tímto hráčem hraju nějak otřesně, kde mám nějak divně postavené figurky. Na toho izolovaného pěšce to není dobré. To není dobré, ale co mám dělat? Nakonec H4 byl takový šejt samozřejmě, že hrozím střelec H7 a jezdec G5, ale nehrozí mi tady zpátky ještě jezdec na F6, ale H4 bylo už špatně, ta vazba je nepříjemná a nemám dobře postavené figurky, vůbec mi nevadí dáma F3, spíš jsem si oddechnul, jezdec E4, no aspoň že tak. Tady jsem dokonce někde vykoumal věžku na sedmičku, na F7, na H7 a se štěstím a s aktivitou jsem to nakonec zremizoval. Myslím, že nebylo špatné a že to nebyla špatná remiska. Minutovky, to je zábava. Tak dáme si tu poslední partii tohoto videa 2600. Wow, kam půjdu s tím koněm? Asi tady. Střez E2, rošáda. Po 4, proč ne? Uhnu. Soupeř to asi bude muset nějak respektovat. Asi vezmu tohoto pěšce, tak to jo, pane, mi dáváte pěšce víc, tak já jsem pro. E6, to dáme, že jo, to napadneme všechno třikrát, ono se to bude nějak špatně bránit jednou. Aha, nebude. No, mně se to bude špatně bránit. Zajímavý, že si něco fakt vezmu. Jo, tak já to vezmu. A na konci bych mohl mít figurku víc, že? Mám ju víc. Budu držet zuby nechty. A hrát teďka trošičku rychle, abych vlastně neprohrál na čas. To bych nechtěl prohrát na čas. Jo. Tak to teď, no. Tak někde to otevřeme. Ať se tam dostaneme. Já jsem to chtěl někde otevřít. Třeba na... To tady vezmu. Já, to jsem dal nějakou figurku, že jo. A to jsem dal úplně všechno. Tak to jsem prohrál. Wow, to jsem to teda pokazil. Poslední jsem odpadl. A aby nebyla ta poslední prohrávající, teďka mi to ještě mrzí, jak jsem to tam zahodil, tak vyzvu ještě jednoho. Já už jsem nechtěl hrát, ale vyzvu ještě jednoho. 2500, to by mohlo jít. Škoda, že jsem tu partii tak zazdil. C4 můžu vzít tady a tady, a to nevadí, protože soupeř vezme tady a dá dáma A4. Dáma A4, jezdec B6, dáma D7, můžu vyměnit a stojím tady dobře. Když to nevymění, stojím ještě líp, protože tohle to je špatný střelec. Můžu to vzít, toto je výborný jezdec. Ať to tak nevypadá, tak vlastně mám dobrou pozici. A soupeř má jenom špatného střelce. To jezdce mi nevymění nikdy a to je dobré tady. To je tak dobré, já vlastně můžu do koncovky, když budu chtít. Do koncovky jsem chtěl. Vidíte, že zatím to hraju aj strategicky zajímavě. Dokud to nepokazím. A6, dáme si ho na bílé, ať soupeř nemá trošku starosti s tímto pěšcem, ať má starosti s tímto pěšcem. No a vidíte, jak ten jezdec si dělá, co chce. Napadne tohoto pěšce. Ještě jednou, a remisku zatím nechci. Zablokujeme to na černé barvě, ať má soupeř trošku starosti. Ať má soupeř trošku starosti, nebo já mám mít starosti. Někam chci vyskákat. Zatím se mi to nedaří někam skákat. Tady by si pěšet samozřejmě, asi remiska nakonec. A taky možná ne, že? Vezmu tohoto pěšce.
Tak to jsme nakonec nezvládli. Remíza. No, stačí, stačí. Chtěl jsem vyhrát a jsem rád, že jsem neprohrál. No, ukázal jsem všechno, co najdete v minutovkách. Pěkné partie, haluzi, načas, sazovačky a možná trošku zábavy. Doufám, že jste si i tohleto video užili. Nahrávám to často, ale často to nenahrávám. Někdy se daří, někdy se nedaří, ale to jsou šachy a to je zábava. Přeju vám překrásný den a jestli se vám trošičku tohleto video líbilo, pak díky za každý like, odběr, komentář. Potkáme se zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famozně, ať vás šachy baví a čau.